Krasobruslaři SKK Ostrov zakončili sezónu 2018-2019 velkolepou exhibicí. Krasobruslařský oddíl pod vedením trenérky Hany Hoštové má za sebou velmi úspěšnou sezónu. Téměř ze všech závodů si děvčata přivezla medaile. Závěrečná exhibice byla takovou třešničkou na dortu. Téma letošní exhibice není daný, je tak nějak jako všeobecně to, co si děti poskládali, zase jako loni si skládali něco paní trenérka a něco děvčata sami. Exhibice se konala v pátek 12. dubna a krasobruslaři se na ostrovském zimním stadionu představili divákům hned třikrát. Dopoledne pro mateřské školy, poté pro základní školy a v 17 hodin pro širokou veřejnost. Děvčata a jeden chlapec předvedli 10 vystoupení, které připravila paní trenérka nebo děti sami. Hlavním hostem exhibice byla reprezentantka České republiky Michaela Lucie Hanzlíková. Dle ohlasů diváků se exhibice líbila a krasobruslaři mohli být na svoje výkony pyšní. Více o exhibici a ukázky z jednotlivých vystoupení pro vás připravujeme do dalšího sportovního pořadu Esmix.